Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, milí posluchači, zdraví vás Vítek na živém streamu Svobodného vysílače anebo na mém kanále Odyssey. Agenda COVID akceleruje procesy soustředění majetků na planetě do hrstky globálních elit. Středně velké korporace krachují a jejich aktiva za hubičku padají do klína světovým oligarchům v investičních skupinách BlackRock, Vanguard a dalších. Nejde pouze o krachující aerolinky nebo hotelové řetězce, ale týká se to také Big Pharma korporací. Například mezi největší akcionáře německého BioNTechu patří právě BlackRock a Vanguard. U Moderny patří k největším akcionářům opět BlackRock, Vanguard a Fidelity. Mezi největšími akcionáři AstraZeneca nacházíme opět BlackRock, Capital Research a Wellington Management. U Johnson & Johnson jsou také největšími akcionáři BlackRock, Vanguard a Wellington Management. Vidíme, že největším akcionářem Big Pharma korporací je investiční skupina BlackRock. Snad už nás ani nepřekvapí, že stopy vlastnických struktur australské European Metals Holdings, která zkoumala těžbu lithia na Cínovci v Krušných horách, vedou také ke skupinám jako BlackRock, investičnímu řediteli BlackRocku Craigu Phillipsovi a Clintonově mafii. Ředitelem BlackRocku je Thomas Denilon, který působil jako poradce pro národní bezpečnost ex-prezidenta Baracka Obamy. Jeden z vlastníků BlackRocku, Larry Fink, měl být ministrem financí v případě vítězství Hillary Clintonové v roce 2016. BlackRock je také zmíněný v souvislosti s praním peněz přes ukrajinskou Burismu a americkou Franklin Templeton Investments v souvislosti s Hunterem a Joeem Bidenem. BlackRock je také poradcem jak federálního rezervního systému Spojených států, čili Fed, tak i Evropské centrální banky. Kdo myslíte, že poradil Evropské unii, aby přispěla na očkovací kampaň v roce 2020 částkou 7,5 miliard eur? Pojďte s námi prozkoumat fascinující globalistické vazby a souvislosti a nahlédnout online do utajeného průběhu přetváření globálního světa v ještě globálnější. A já už tady u nás na Svobodném vysílači vítám Láďu z Kanady. Láďu, vítej, ahoj. Ahoj Vítku a zdravím posluchače. Na samotném začátku bychom si měli uvést, abychom pochopili vůbec naše další povídání. Jakou roli ve světové ekonomice hrají gigantické globální investiční skupiny a fondy? Takových skupin je celá řada, ale my se podíváme na ty největší z nich, kterých je zhruba 6 v tom globálním světovém měřítku. BlackRock, Vanguard, State Street Global Advisors, Wellington Management, Research Capital anebo Fidelity. Můžeme určit, jaká z těchto investičních skupin je tou největší? V podstatě podle toho, co prozatím vím, tak to vypadá, že jednoznačně největší je BlackRock. BlackRock má být největším, nedá se ani říct, že je to investiční skupina. BlackRock totiž používá takového zvláštního statusu, který si vypracoval za posledních 20 let skoro, kdy se nedá říct, že BlackRock je banka, i když se v některých způsobech, v některých aspektech chová jako banka. Nedá se říct, banka. Že ano, také ho někteří takto nazývali, nebo jí tu skupinu. Dělá ovšem i audity různých bank, anebo investičních vozidel takzvaných, ale přitom není auditní firma, která by spadala pod zákony o auditních firmách. Dělá investice, skupuje převážně akcie, ale přitom není investiční firma, na kterou by se vztahovaly regulace a zákony o investičních firmách. A paní, kterou budeme tady zmiňovat v pořadu, Ellen Brown, která je odbornící na finance a na veřejné bankovnictví a na bankovnictví celkově, tak řekla, že největší banka na světě, nebo dvě největší banky na světě, největší v objemu investic, peněz a moci, jsou v Číně. A BlackRock je daleko větší než tyto banky, ale není regulován, nemusí se řídit žádnými pravidly, žádnými mezinárodními zákony jako tyto banky. Takže v podstatě BlackRock a si takzvaně laicky řečeno může dělat, co chce, co je mu dovoleno. Takže BlackRock je skutečně největší globální skupinou, spravuje neuvěřitelných 7,8 bilionů dolarů. Bilionů v českém pojetí, čili miliard, ne jako ten ekvivalent z angličtiny bilion, miliard, ale bilion opravdu bilionů, to znamená 7,8 miliard dolarů.
To je více než hrubý domácí produkt každé země na světě s výjimkou USA a Číny. Odkaz číslo 1 v popise pořadu. Možná bychom si ještě měli vysvětlit, jaký je rozdíl mezi těmito investičními skupinami nebo fondy a klasickými nadnárodními korporacemi typu Amazon, Google nebo Microsoft. Jaký mají vlastně ten status, když bychom si měli ozřejmit nebo ujasnit tu skutečnost, že vlastně i ty největší korporace, jako jsou právě ty výše zmíněné, a já nevím, Gillette a další, tak vlastně postupují proti tomu svému přirozenému instinktu vydělávat. A i tyto korporace postupují proti tomu svému profitu. Takže status různých korporací velkých, jako Amazon, Google a podobně, všichni víme, že je regulován. To korporace, samozřejmě jejich status se liší v závislosti, v které země a na kterém kontinentu operují, kým jsou regulováni a tak dále, ale víme, že spadají pod různé, že nesčetněkrát v minulosti platili různé pokuty. Pokud chcete, milí posluchači, slyšet zbytek tohoto pořadu, který samozřejmě obsahuje velmi zajímavé podstatné informace, které by samozřejmě na YouTube byly cenzurované, protože YouTube nám smazal dosud 3 videa. A pokud chcete tedy slyšet zbytek tohoto pořadu na necenzurované a svobodné platformě, prosíme, zaregistrujte se na kanál Odyssey, jehož odkaz máte tady na YouTube v popise pořadu. Když si jdete dolů, tak tam máte popis pořadu a tam je odkaz na kanál, na kterém přímo zvolte 2 tlačítka. Tlačítko sledovat, respektive follow, může to být v angličtině, češtině nebo slovenštině, ale také zvolte tlačítko zapnout oznámení, respektive turn on notifications, je to druhé tlačítko, které vás samozřejmě upozorní na pořady, na prohlížeči, na nové pořady, které na tomto kanálu budeme postupně publikovat. Takže prosíme, neváhejte, YouTube je zcela zabitý a nebude tady už nic, postupně tam migrují všechny platformy, všechny alternativní svobodné necenzurované platformy, takže prosím, připojte se k nám, ke všem kanálům a ke všem uživatelům, kteří už před vámi utekli na Odyssey, přejděte se k nám také, budeme velmi rádi a budeme se na vás těšit na Odyssey. Hezký den.